vynikající publiku. Kromě vás, teď v tuto chvíli křepčí celá republika, no. Protože Petra Kvitová před několika malou okamžiky vyhrála Wimbledon. A to znamená, že porazila svoji soupeřku 2-0, to vám taky oznamuji, a vyprovodila ji z kurtu za hodinu a půl. No super! A o to radostně můžeme zpívat, protože i Petra je Moravanka, pochází z Bílovce a všichni jsme jí drželi palce, takže vlastně třetí žena vůbec v historii z naší strany vyhrála Wimbledon po Navrátilové a Novotné dnes mladička Petra Kvitová. A stejně tak máme mladé muzikanti, kteří si myslím, že ještě z větší chutí vám zahrají následující dvě nádherné písně. Cesta do kůtů je Valčík, Co to máš, Prajárko, je Polka a já... No, to bude stačit. Hezký poslech. Thank you.
jako kapelník. No podejď by ne, když je to jeho syn. Stanislav Bartošek. Hey.